Víte, že dopravní značka zákaz vjezdu nákladních automobilů neplatí jen pro velká nákladní auta? To, co vidím každý den na silnicích, mě usvědčuje v tom, že plno řidičů vůbec neví, anebo to záměrně porušuje. S druhou skupinou řidičů nic nenadělám, tu první ale mohu něco přiučit. Tato dopravní značka zakazuje vjezd všem nákladním automobilům, tahačům přívěsů nebo návěsů a speciálním automobilům. Značka ovšem neplatí pro obytná vozidla. Z toho, co nyní víme, lze už snadno vytušit, že značka platí pro všechna nákladní vozidla bez výjimky. Jinými slovy, všechna auta, která mají v osvědčení o registraci vozidla napsanou kategorii N1, N2 nebo N3 za dopravní značku prostě nesmí. Nejčastěji tento zákaz porušují řidiči dodávek, většinou spedičních společností, kurýři a podobně, což lze vidět i na následujících fotografiích. Pod dopravní značkou může být ale i dodatková tabulka s nápisem mimo zásobování a v takovou chvíli je povolen vjezd nákladním automobilům zajišťující zásobování nebo lékařské, opravárenské, údržbářské, komunální anebo podobné služby a vozidla přepravující osobu těžce zdravotně postiženou. Pokud je pod dopravní značkou dodatková tabulka, dopravní obsluha smí za značku nákladní automobily zajišťující zásobování nebo lékařské, opravárenské, údržbářské, komunální a podobné služby a vozidla přepravující osobu těžce zdravotně postiženou a oproti předcházejícímu příkladu navíc i vozidla taxislužby a vozidla, jejichž řidiči, provozovatelé nebo přepravované osoby mají v místech za značkou bydliště, ubytování, sídlo a nebo nemovitost. Číslo na značce nebo na dodatkové tabulce označuje hodnotu nejvyšší povolené hmotnosti vozidla a ta se uvádí v tunách. Za značku tedy smí nákladní automobily do 3500 kg. Nákladní auta nad tuto hodnotu smí za značku v tomto případě jen pokud zajišťují zásobování anebo se jedná o vozidla stavby.